Polygonové pořady můžeme využít i k řešení základních vytyčovacích úloh, například pokud máme dva body A a B, mezi kterými není přímá viditelnost, je tam nějaká překážka a naším úkolem je vytyčit směr na druhý bod. Mezi body si změříme polygonový pořad, jako například zde o dvou nových polygonových bodech. Máme zde tři měřené délky a dva měřené úhly. Polygonový pořad můžeme řešit ve vlastní soustavě. Zvolíme si souřadnice bodu A, například, že bod A má souřadnice 0, 0. Kladnou osu X místního souřadnicového systému si vložíme do první polygonové strany. Souřadnice bodu 1 tedy budou y 0 a x se bude rovnat délce první polygonové strany. Při konkrétním číselném zadání tedy bude souřadnice x bodu 1 84,52. Následně si vypočítáme směrník. Zřejmé, že směrník z bodu A na bod 1 je roven 0. Zatímco směrník opačný, tedy z bodu 1 na bod A, rovná se 200. Směrník z bodu 1 na bod 2 vypočítáme jako směrník z bodu 1 na bod A plus měřený úhel omega 1, čili nám vyjde 320,478. Podobným způsobem pokračujeme i u dalšího směrníku, směrník z bodu 2 na bod B, je tedy směrník z bodu 1 na bod 2, plus měřený úhel omega 2, minus 2R. V tomto případě to vyjde 285,5140. Nyní můžeme počítat souřadnice jednotlivých bodů, tedy souřadnice bodu 2y rovná se y bodu 1 plus délka z bodu 1 na bod 2 krát sinus směrníku z bodu 1 na bod 2. Vyjde nám, že y souřadnice bodu 2 je minus 111,02. Podobně je tu u souřadnice x, čili x2 rovná se x1 plus s1,2 krát kosinus směrníku 1,2 a xová souřadnice bodu 2 vyjde 121,52. Podobným způsobem pokračujeme dál. Y bodu B vypočteme jako y2 plus s2b krát sinus směrníku 2b a to nám vyjde minus 215,13. X bodu B vypočteme jako x2 plus s2b krát kosinus směrníku 2b a vyjde nám 97,41. Nyní už můžeme počítat samotné vytyčovací úhly, které si můžeme označit například jako φ a ξ. Nejdříve si vypočítáme směrník z bodu A na bod B, čili směrník AB, který vypočítáme jako arcus tangens, do kterého dosadíme přímo souřadnice bod B, minus 215,13 a 97,41. Podle znamének vidíme, že nám to vyjde ve čtvrtém kvadrantu, takže vypočteme 4R. Směrník AB nám tedy vyjde 327,0676. Můžeme si vypočítat i vzdálenost. SAB rovná se odmocnina
Opět dosazujeme přímo souřadnice bodu B, takže 215,13 to celé na druhou plus 97,41 to celé na druhou. A to nám vyjde 236,16 metrů. Nyní si můžeme vypočítat samotné vytyčovací úhly. Úhel Φ vypočteme jako 4R minus směrník bodu A a B. A to nám vyjde 72,9324 grádů. Druhý vytyčovací úhel Xi vypočítáme jako směrník z bodu B na bod A, čili směrník opačný, minus směrník z bodu P na bod 2. A vyjde nám to 41,5536. Nyní tedy můžeme vytyčit z obou bodů přímku A, B.